Dobrý večer vám tady ve studiu, to znamená divákům Instinktu, protože jsou to první poprázdninový Instinkty. Já nevím, jak vám, ale já jsem se na vás těšil. Jestli byste se těšili na mě, to netuším. To zjistíme z čísel sledovanosti, čímž to pádem zdravím i diváky u televizních obrazovek. Čísla sledovanosti říkají jenom to, kolik vás se na nás koukalo. Já doufám, že vás bude hodně, že jste se na mě těšili. A ten první díl bude takový, já jsem si vybral téma. Já jsem si vybral téma ženy. Ženy a vztahy. Ta nejstarší věc řešení mezilidských vztahů muž a žena. Ti hosté, kteří jsou teď v zákulisí a čekají, že je pozvu a budeme si povídat, se podle mě vyděsili. Protože byli připraveni, že budeme mluvit o jejich profesi. Jo, co dělají, jak se jim daří a tak. Já úplně nevylučuju, že o tom budeme mluvit taky. Ale chci se ptát na ženy a mezilidské vztahy, tedy na vztah mezi mužem a ženou. A teď ten první host, který takhle možná čekáte nějakého třeba sexuologa nebo vztahového kouče. Ne, je to Petr Jablonský. Petře, já vás zdravím. Dobrý den. Petr Jablonský, já nevím, jak vás mám představit, Petře. Známe se dlouho. Ano. A jste herec, jste moderátor, jste imitátor, člověk televizní obrazovky znalý. Byl jste překvapený tím tématem? No, velice. A říkal jsem si, na co se mě tak asi budete ptát. Protože já a vztahy, to je nula. Takže to jako nevím. Nula, což znamená, že se vám jako nedaří. No, dá se říct, že nedaří. V těch dlouhodobých vztazích určitě ne, teda. Bych tak řekl. No tak takhle, dlouhodobý vztahy. O mě je teď známo, že mám taky vztah. Ano. Není to dlouho. To teď dočtete se v podstatě úplně všude, kde to jde. Není dlouhodobý, ale plánuju ho dlouhodobý. To já plánuju vždycky taky. Vždycky. Ale Petře, jste chronický věrník nebo chronický nevěrník? No, věrník bych řekl. Věrník. Věrník, no. Protože to je přece hrozný, když jako se máte starat o několik ženských najednou, že jo? Teď ještě, aby to neprasklo a podobně. To já se to nedokážu vůbec ani dvě, na tož jednu zvládnout. Já měl kamaráda, teda byl to boxer, jo. Byl to Dagestánec a byl to muslim. Byl to docela fajn kluk, jo, a proti němu vůbec nic jako neměl. Choval se jako normálně a tak žádný teroristický útoky neplánoval. Byl to normální kluk. A já jsem mu říkal, hele, vy můžete mít tři ženy. A on se tak říkal, no, ale tři problémy, to ne, to mně stačí jedna. Uh-huh. Mohl mít tři a měl jednu. Ano. My můžeme mít jenom jednu, jako Češi. To je jako složitější. Ne? A mnohdy máme tři. No. Ano, třeba někdo má třeba ženu, která to chce pořád, že jo? A potom má někdo ženu, která chce pořád. Ale to je dobrý. To má narážka. To jsem viděl, to napsal ten TMBK, že jo? Nebo to jste dokonce byl? Ne, někde jsem to četl, ano. Ano, která chce pořád a některá chce pořád. Která chce pořád a nechce. Ale skutečně ne, je hezký, že vy sledujete vlastně podle mě tu humoristickou scénu, protože vlastně to, že vznikl pořad Agáta Jaromíra Soukupa, tak to se nejdřív jako nebo na internetu se to psalo jako vtipy, že budete mít asi nové pořady, jako třeba Agáta Jaromíra Soukupa. A vy jste to přitavil normálně ve skutečnosti. Ne, víte co, já si, no to je pravda, jo. Ale to je hezký. Já si sám ze sebe docela rád dělám srandu. Já mám pověst nějakého úplného démona, děsně jako toho magnáta, který tejrá zaměstnance a morduje ty ostatní vydavatele a takový. A to já si docela ze sebe rád dělám srandu a Agáta taky. Hele, vy jste taky si ze mě dělal nějak srandu. Vy máte pořad na Extra? Ano, jo, ano, ano. Nebo na Seznam? Tam se vyjadřoval pan Babiš, jako já jsem se vyjadřoval k tomu, že vy máte ty pořady různé, tak já taky budu mít vlastně televizi, která se bude jmenovat Andrejflix a tam budou různé pořady, takže jsem říkal, že tam třeba bude pořad, vlastně to bude dokument o únosu syna slavného politika, bude se to jmenovat Andrej Babiš, Andreje Babiše a podobně.
No a lebo jsem plánoval taky pokračování toho známého filmu, možná znáte od pana Troške, Trhala fialke dynamitem, tak jsem chtěl obsadit paní Schillerovou a že to bude Trhala fialu dynamitem. A potom... Já jsem si myslel, že Petr Jablonský byl dokonalej na Miloše Zemana, Petru Buzkovou a že Andrej Babiše nedá. Dá. No tak musel jsem se pokusit, protože samozřejmě pan Babiš... Trhala fialky dynamitem, fialku dynamitem. Ale tváříte se dobře, no. Ne, sexy tak... jako já. Ale musel jsem pochopitelně, když je nová politická scéna, tak jsem pochopitelně musel přidat i pana premiéra a vysílám ty signály. Prosím vás, máte už vůbec pořad signály Jaromíra Soukupa? Tak, Petře, je to zajímavý podnět. Budeme vysílat signály té politické scéně. A budu tam, a já doufám, že tam budu stálým hostem. Protože jediný... jsem známý tím vysíláním signálů. Koho neumíte? Protože to je fakt jako... Takhle, kdybych vás neviděl a slyšel Trhala fialku dynamitem, tak bych tipnul, že to je jako Babiš, který se vytvoří. Koho jako neumíte, kdo vám jako nejde? No tak v podstatě já se vždycky snažím udělat tu politickou scénu, pokud možno komplet, ale koho jako, takhle já většinou, když se mi úplně nezdaří, když to není, řekněme, stoprocentní, tak se na to vykašlu a radši ho nedělám, ale většinou ty politici se dařej, protože oni mají takový ten projev, řekněme, jsou to konec konců ješitní lidé, že jo, takže ano. Oni mají takový ten projev, jako který je zaznamenatelný, že člověk mají takový ty typický charakteristický rysy, takže oni se většinou dají, takže já mám vlastně od každého mám pocit, akorát teda chybí mi pan Rakušan ještě. Je otázka, jestli nám vydrží, že jo? Tak, jo to, víte, bych co? Se, to bych se neučil. Že jo? Protože ono to trvá, jo? To a Okamura? No tak samozřejmě, že Okamura, to je stálice, prosím vás, naší scény. A já takže prosím vás, kolik máme času? Já typicky hovořím tak 6 hodin vždycky a nemusím ani jít čůrat, takže já si dovolím tady obstruovat, jestli dovolíte. Já si tady vezmu vlastně slovo a vy už tady vlastně nemusíte být, pane Soukupe. Normálně. Ale a teď jedna věc, jo. Petře, já musím říct, že vás jako beru. Dokonce jsem se u toho pořadu, kde jste si do mě trošku trefoval, jako fakt bavil, jo. Fakt to bylo jako... Viděl, já nevím, vy jste viděl teda ty moje socky? No, jasně. Myslím, že jste tam byl dvakrát, ale jednou to bylo naopak, že Andrej vám přál s Agátou, že jo. To, jako, to bylo v dobrém, že jo. To v obojí bylo v dobrým, to je v pořádku. Já kritiku jako beru. Nebylo to fakt jako... Ale teď mě vrtá hlavou jedna věc, jo. Já kdybych dělal... talk show nebo nějaký pořad, já nevím, o právu nebo dějinách státu a práva pobaltských zemí, tak by to pro mě bylo hrozně těžký, protože o tom v zásadě nic nevím. Takže než bych to začal točit, bych se musel složitě naučit a asi bych si musel vzít nějakého lektora, který by mi vysvětloval, jak to jako funguje. A vy tu politiku střílíte zleva zprava, což znamená, že vás musí jako děsně bavit. Není to jako úchylka, protože já sám třeba to mám stejně. Jo. Mě ta politika baví, já to jako čtu, ale je to nenormální. Jo. Není to úplně jako v pořádku. Ale to já si přiznejme. V zásadě bych řekl, že ne, že by mě to tak strašně bavilo, ale ta politika se dotýká života každého z nás. A když prostě vidím, že někde něco tak trošku řečeno lidově třeba smrdí nebo takhle, já mám prostě jakou potřebu se k tomu vyjádřit. Já jsem ve znamení vah, takže jsem typicky taková ta spravedlivá váha, jo. A já když prostě vidím nějaké jako nepatřičnosti, a k tomu jsem se vlastně dostal, nebo respektive k té satyře jsem se dostal takhle. No tak, ale musí vás to rozčilovat, že jo? Ano, rozčilovat spíš někdy a já se snažím, aby ty lidi se mohli tím taky trošku pobavit, protože někdy je to jediné, co s tím můžete dělat, že jo? Slovy klasika, můžete se rozčilovat, ale to je tak všechno, co s tím můžete dělat. Ne, to je super. A herectví? Herectví je lákavá záležitost, kterou jsem si vyzkoušel v divadle, částečně i před tou kamerou, ale samozřejmě ne v tom rozsahu, jak bych si třeba přál. No, to mě vždycky bavilo hodně, protože přece jenom to, co dělám, jsou karikatury a jsou to kopie. Když to herectví je, řekněme, tvůrčí práce, tam si tu postavu tak nějak vytváříte a podobně. A to mě vždycky lákalo nejvíc. Mě to zavedlo trošku někam jinam, ale... A proč je herectví tak uznávat? Ne.
Počkejte, já pozvu dalšího hosta a budeme se bavit o tom herectví. Já jsem vám teď trochu povodil, protože už jsem si připravoval půdu pro Petra Baťka. Petře, pojďte k nám. Já vás zdravím. Dobrý den. Petr Baťek, český herec, herecké rodiny. Já vás představím, pane Jablonský. Petr Baťek, hele, než začneme k těm vztahům, jo. Já jsem tady mockrát, Petře, kritizoval jednu věc, jo. Mm-hmm. Že český herci na sebe nedbají. Herečky, jo, to je zajímavý. Herečky drží líny, daj si práci s kadeřníkem, udržujou se, hodí pěkně v oblíkaný, stačí se podívat na jakoukoliv společenskou akci, jak herečky přijdou krásně v oblečený, jak se u fotografů trošku vtáhnou to bříško a vystrčí trošku svoje přednosti, aby to pěkně vypadalo. A pak herci, to mi do toho nesedělo, protože všichni víme, že dámy mi prominou, ale české ženy obdivují charismatické prošidivilé čtyřicátníky či padesátníky. A pak jdete do divadla nebo vidíte ve filmu a čtyřicátník sice prošidivilý, ale s takovýmhle myšánkem, ruce jako tyčky, ramena dolů. Vy jste takovej typ, který na sebe dbá. Řekl bych, že s ženskýma to máte těžký, protože jeden z mála herců, který mluví jako chlap, vypadá jako chlap, no tak to asi bude chlap, že? No. Tak to je moje expoze k těm vztahům začneme, a teď vy. Začneme od začátku. Dneska zrovna jsem vyřvaný, protože jsme dělali představení pro děti venku v parku tady v Praze a bylo to docela náročné hlasově, takže hlasivky nula. Figura. Je první školní den. První školní. To se omlouvá. Co maminky? Maminky krásný. No. Maminky krásný. Se bavíme o těch ženách. Trošku mě to vyděsilo, to téma, protože já taky nejsem úplně ukázkový partner. Taky? Ne. Ne, v historii nebudem to rozebírat. A co teda, počkejte, a co teda ty maminky? Dobrý, pokračujte. Tak. Maminky, radost pohledět. Ale když jsme mluvili o tom hlase, tak to je jedna věc. Druhá věc, figura. Já jsem vlastně, protože jsem oslavil letos 50. A říkal jsem si, přeci jenom se pohybuju před tou kamerou často, tak musím už konečně se sebou něco dělat. Tak jsme rozjeli takový projekt, který se jmenuje Forma do filmu. A já jsem dostal trenéra a třikrát týdně, už asi 2 měsíce nebo měsíc a půl, tak prostě chodím makat tvrdě. Takže... Proto jsem o tom mluvil, protože vy na sebe jako pracujete. Proč to tak je, že český herci na sebe... Běžte do jakéhokoliv divadla. Ten herec umí, má, promiňte, možná jsem na to takovej nepříjemný, umí dobře tu roli. Určitě režijně správně, nedá se na to koukat. Těžko říct. Já do té kategorie nepatřím, takže... No. Já chci říct, to je pochvala, jako, jo, to je pochvala. Legraci, na mě to že vy, ne... Jirka Langmajer, možná Marek Vašu, takovýhle chlapi prostě na sebe jako dbá. Jo. Ještě můj brácha taky. Váš brácha, no jo, jasně. No nevím, proč to tak je a mě, abych cíleně začal se sebou něco dělat, tak to trvalo taky 50 let, takže třeba. No, já jsem chtěl říct, že v podstatě shodou okolností jsme na tom teda úplně stejně, protože taky je to zhruba asi 6 týdnů, taky jsem začal chodit do fitka. Jo, na mě to ještě není vidět. Teda, jo. Celý život... Já celý život nic nedělal, jo. A teďko najednou jsem si řekl sakra. Ale víte, co se říkal na konzervatoři? Snažit se nestačí. Musí to být slyšet. Chodit do fitka nestačí. Musí tak to... já se snažím, já takhle, já chci, vidět, aby to bylo vidět. Aby to, no, až to bude no. Trošku vidět, jo, tak pak to bude fajn. Ale jako dělám na tom. No tak ono je důležitý taky, jak na tom člověk dělá. Že? Chodit do fitka nestačí, ono se tam musí jaký cvičit. No, k tomu... Taky to občas dělám, taky to. Já měl kolegu, který chodil do fitka, strávil tam třeba 3 hodiny, ale bylo to stylem, že on udělal jeden ten cvik a pak si šel dát ven 2 cigára. Jo, pak se jako vrátil a se udělal druhý cvik. Říkal, že hrozně cvičí a vidět to nebylo. Jak se žije českým hercům? Dobře. Český herec se má velmi dobře. No dobře, tak hele, jinak. Jo, já neznám jinou odpověď, jak se máš dobře. My už jsme se poameričtili. Jo, mám se dobře. A pořád čtu, že je krize, že jo? Tak jak se můžete mít všichni hrnáct dobře? Já krize... se třeba, počkej, nechcete se mi zeptat, jak se mám? Jak se máte? Blbě.
Jak se to mohlo stát? Reklama špatný, televize, jako vztahy. Nic moc, vztahy dobrý. Bych si nedovolil. Vztahy dobrý, se nesmí. Zaměstnanci neposlušní, peníze nejsou, je to mizerný. No tak... Jak se máte? Já se mám dobře. Dobře, ale taky se mi všechno nedaří, že jo, taky se mi nedaří. Se přiznám, že jsem o víkendu měl vernisáž, bydlím v Mikulově, tak na dvorečku, tam penzionu, tak jsem měl vernisáž obrazů. Bylo to tak úspěšné, že jsem ve 4 ráno se rozhodl, nevím z jakého důvodu, že si dám ještě vanu a probudil jsem se tam po hodině ve studené vodě a můj mobil ležel na dně té vany. Takhle. Taky se mi občas stane nějaký takový kolaps, ale mám se... Mně se jednou věc taková, byl to úplně jeden z takových těch prvních mobilů, byl nějaký, nevím už tu značku, bylo to první to GSM, já jsem přiděl takový ten velký s tím drátem a pak jsem si koupil ten, když to začalo. Ta lodička, ne? Myslím, že to stálo 100 tisíc tehdy, nebo 80 tisíc, nevím přesně, bylo to hrozně drahý tehdy. Jo, a já jsem, no, to byl takový malý ještě, dneska jsou ty telefony, jsou ty chytrý telefony, a já jsem nosil košily s kapsičkou a já jsem byl na záchodě a jak jsem si natahoval ty kalhoty, tak jsem se a ten mobil za 80 tisíc tam spát, nebylo spláchnuto a bylo po něm. Chudák. Vy jste ho vysušil? Já jsem ho nevysušil, to už nešlo. On tam nasával tu vodu asi hodinu a půl, takže to už bylo zbytečný. No to nic, no. A takže Mikulově... Mikulově je fajn. A, no ne, tak herci v Mikulově, tam to moc nefunguje, ne? No, to tam funguje, tam je letní scéna na amfiteátru, tam se hraje celý léto, jezdí tam divadla z různých koutů, i když já osobně jsem tam ještě nehrál. My jsme dělali... tak jezdí tam divadla neznamená, že tam hraje herec Mikulova, že? To... No to nemusí znamenat, no. Já jsem právě se odstěhoval do Mikulova, abych hrál zase na druhé straně republiky. To je takový... Protože všichni herci se samozřejmě snaží dostat tam, kde se točí filmy, seriály, je Praha. Kde je nejvíc divadel, což je jako Praha. No. Ale tam se dá dojet za 2 hodinky, to jde. To jako kudy? Není. No po D1. Ticho. To je taková ta silnice. Ticho. No ale tak já mám pocit, že spíš po tom covidu je to takové s těma divadlama, jako už se dost toho ruší a tak. No. Tak já jsem teď momentálně na volné noze, moc ani v tom si nestěžuju, protože přes léto jsme dělali Noc na Karlštejně, teď mě čekají nějaké zájezdovky a hostovačky v některých divadlech, ale o to víc se točilo. Mm-hmm. Nám jde do kin film Cirkus Maximum teďko 13. Mm-hmm. října. Což byl krásný projekt, který jsme točili minulý rok. A na to samozřejmě všechny zvu, protože tam nemám malou roli. A mimo jiné jsem tam partneřil s Oldou Kaiserem, což byl veliký zážitek, kromě jiných samozřejmě. Takže to byl dárek takový. Vidíte, a to je přesně, proč nehraju, protože to točil můj kamarád Artur Kaiser, kterého zdravím. A nespomněl si na mě ani s malou roličkou, no. Ani na casting tak ona mě nepozval. Ona se bude točit ještě dvojka. Artura znám. Artur nám tady vyráběl kabarety a tak. Aha, my jsme to vysílali. A já jsem i účinkoval, tam jsem účinkoval. Účinkoval, ale počkejte, on mi taky nedal žádnou taky. Ani malou roličku. Ale já bych přišel i na casting třeba. Představte si, že já jsem se zaregistroval jsem Petr, ve 4 říct, že já s Petrem bychom Arturovi chtěli vzkázat, ano, že... Nás, ano, prostě nás mohl bys, jak Arture, tak příště jako... Já rozumím, já, pan Soukup, já zase nevím, jak já na tom herecky, ale co... Ne, je, pan Soukup zahraje pana Soukup, když to tadyhle Petr, Arture, prosím vás, on umí zahrát. Já se za vás ledasko. Přimluvím, kluci. Jo, jestli teda... Já se za vás přimluvím. Jestli by to šlo... No. Ale to, teď já jsem to tady nakopnul s Petrem, jo. Vy ještě učíte na konzervatoři? Ne, to jsem právě, že konzervatoř jsem vyměnil za Mikulov. Ne, nebo učil jste, jo. Ne, Mikulov za konzervatoř, takhle. Tak já nevím. Já jsem byl šéfem katedry na mezinárodní. No, tak já tady řeknu, to je jak s Agátou, jo. Já jsem řekl, učíte nebo učil jste, a on řekne, ne, je to pravda, učil jsem. Tak proč, já říkám Agátě, tak proč mi první slovo, který řekneš, je ne, když je to pravda? No, že prostě. Tak to bych tak dobře, mít, tak jak to teda bylo s tou... pořád. S Agátou. Když mě srovná, to máte. S Agátou to bych... Já jsem akorát řekl, že u Agáty je první odpověď na moje slova ne. Tak ano. A pak se to musí odblokovávat. Tak prosím vás, tak jak to bylo s tou konzervatoří? Tak, na Mezinárodní konzervatoři jsem byl šéfem herecké katedry, učil jsem tam herectví a jevištní pohyb. A potom jsem tam skončil
svévolně a odešel jsem do Mikulova za vínem a za penzionem a za lidmi. Ten, ne, že bych úplně chtěl jako prudit, jo, ale ten smysl toho dotazu nebo toho tématu je, proč je herectví tak uznávaný. Jo, protože herci jsou, ať je to, jak je to, tak jsou pořád velký autority mezi lidma. Neříkejte mi to, že to je jenom proto, že jsou známí. Dneska jsou známí, to bude teda další host, jo, lidi na Instagramu a TikToku a tak, a nejsou to autority. Jo, ale herci jsou pořád jako autority a mě to jako vrtá hlavou, to je možná na oba dva, proč jsou herci pořád braní jako autority, ale je to pravda, i v těch takových těch dramatických historických změnách, ať už to bylo rok 80, 68, tak herci byli vždycky jako braní jako autority a jsou pořád. A každý pokaždý se řekne, ne, herci už jsou vlastně nevzdělanci, to už takhle nebude. A pak se zase ukáže, když přijde krize, že jsou zase herci autority. Proč to je? Tak lidi se je spojují s těmi rolemi, že většinou, že jo, prostě, já nevím, pan Vinklář byl spojen s takovými těmi třeba komunistickými funkcionáři. Přitom to byl hrozně milý pán, jsme se potkali, a to bylo jako hrozně mladý myšlení. To byl chronický nevěrník. Je to možný, je to, ale jakoby třeba, já nevím, když vezmete třeba pana Ebena, že jo, nebo pana Svěráka třeba, nevím, tak na lidi působí a oni samozřejmě to jsou velice chytří lidé a mezi herci je spousta jako samozřejmě inteligentních lidí. Ale i blbců. I blbců, no. Ale oni skutečně jsou spojovaní hlavně s těmi rolemi, které třeba hráli a takhle, tak lidi si to spojují, jo. Ten hrál doktora a oni za něm chodí jako, pane doktore, pomozte mi. A on říká, já jsem ho jenom hrál, že jo. Jo, takže asi proto si myslím, že to je. No, herectví je krásná profese, která nutí člověka celý život se vzdělávat, učit nové věci. Takže bych řekl, že člověk, když to dělá správně, tak roste celý život, protože pro každou roli potřebuje a vás obsazujou jako do rolí jako milovníku nebo takhle? No to moc ne. Já jsem zatím, co se týká kamery, tak jsem dostával většinou záporné role. Teď se to trošičku začíná prolamovat. Že vás lidi nemají rádi. Asi, no, jak říkal Petr. No, stávalo se, že když jsem se někde pohyboval jako záporňák, tak třeba jsem přišel na poštu a tam mi paní poštěčka, která mě viděla, tak na mě vyhrkla. Jo, vy jste ten hajzl. Já říkám, prosím. Ona, jo, ne, vy jste hrál toho hajzla. Tak se potom opravila, ale stává se to. No, ale to já znám taky. Já jsem ještě třeba skočil do řeči, já jsem mluvám. Já to vždycky, když se mám pořád chci na něco ptát, tak skáču do řeči, to si nevšimejte. Normálně říkejte si svý a já. No, já jsem to zažil podobně, vlastně, když jsem na jedné akci menší dělal pana Kalouska, jo. Tak jsem tam prostě vyprávěl ty politické glosy a podobně. A najednou šel kolem takový připitý pán a tam bylo takový malý pódíčko a on přišel, já ti dám Kalouska a přišel a vrazil mi. Nevím, jestli to bylo za Kalouska nebo pro Kalouska, jestli to platilo mě nebo Kalouskovi, nevím. Říkal, možná. A vy jste říkal, já nejsem Kalouska, já ho jenom hraju, jo? Tak mu to věřit. Já jsem dělal jako, že nic. Vidíte právě, to je člověk z opozice, který prostě, a teď jsem to nějak prostě do toho zakomponoval, samozřejmě, tak bolelo to, docela jsem dostal opravdu, pak ho teprve odvedli. No, ale určitě si to lidi spojují. Si pamatuju, jsme tady natáčeli ve vedlejším studiu, jsme natáčeli soudkyni Barbaru, což točila Pavlína Kafková a měla k sobě asi 4 nebo 5 herců, které tam hráli ty advokáty a takový. A Pavlína Kafková byla tehdy opravdu populární a opravdu i ty lidi, kteří přišli jako do komparzu, tady na chodbě zdravili, dobrý den, paní doktorko. Ano. Já bych se chtěl na něco zeptat, víte, ona říkala, ale prosím vás, já to jenom hraju, to musíte opravdu za advokátem, ale vy o tom musíte něco vědět, no? Ano, je to tak, je to naprosto tak. Takže mě se taky někdy ptají, třeba já dělám v rádiu takový improvizovaný neděle, kdy mi lidi volají a můžou si přát kohokoliv, teda jim můžu splnit, a mají prostě záludné otázky, nebo většinou mě chtějí seřvat jako někoho, jo? Tak si třeba řeknou, já bych chtěl mluvit prostě tady s tím a tady s tím a potom mi to dají, jo. Ale vy jste prostě tohleto, pane Fialo, pane Babiši, prostě, jo. A seřvou mě a tohleto a uleví se jim, no. Ale Petře, a dospěl jsem už do takový jako pozice, že mě umíte imitovat. Zatím ne, ale už jste dospěl do té pozice, už se dostanete jako už brzo do repertoáru. Jako. Tak a teď já tady mám třetího hosta, který je představitel úplně jiný generace, jo. Mladý generace, která je taky známá, má 100 000 jako sledovatelů, ale nevím, jestli k nám bude mít úplně jako respekt.
k nám jako hercům nebo televizním, tak to zkusíme. Ten chlapík je sympaťák a jmenuje se Jenis. Pojďte. Jenisi, pojďte. Máte taky občanský jméno? Jan Svěcený. Jan Svěcený. Ano. Pojďte tady asi, nebo jo, tam. To je jedno. Jak chcete, nebo tady k vám. Vejdete se. Jsem se chtěl, tady se nemáte panáka náhodou něčeho. Panáka? Máme tady, jak to říkal Pepa Vojtek, voda čistá, neperlivá, je to zdravý, ale není to dobrý. Pane, já bych si také přál něco dobrého. Nemáte aspoň trochu dobrého moravského vína? Nebo popelníček? Nejste vybaven. Když jsem sem chodil za vámi, byli jste vybaven a od té doby, co se nekamarádíme, už není popelníček ani před vchodem do TV Barando. Fuj. Pane prezidente, já se vám velmi omlouvám, to víte, doba jde dopředu. Já jdu dozadu. A přesto mám popularitu a mnohem větší než vy. Heč. Ale to... Ne, Petr Jablonský teda... proč vlastně nedělá Jablonský YouTube a tak? Jako to děláte vy? Tohle... Podle mě by to tam fungovalo. Já si taky myslím, že by to fungovalo. Třeba já osobně sleduju tady ty věci rád, třeba pana vašeho kolegu, dá se říct, pana Ruperta. Tak ten vlastně dělá to samý, vlastně umí podobné gestikulace a rád to sleduje. Jako já si myslím, že byste to rozděl na Instagramu a takhle v tomhle směru, jo. Tak se vám to rozjede rychle. No, abych vám to sdílnul za nějakou nabídku. A... Ale já se vás, a teď jak vám mám říkat, Jenisi nebo Honzo? Nebo... Jak chcete, jako já jsem zvyklý na oboje. No. Tak, Jenis, je takový, Jenis je, dá se říct, jako tvůrčí jméno, který jsem si založil v roce 2013 už. A Jan Svěcený, tak to je moje jméno. Honza. Jak chcete. Já jsem vás zapomněl Honzo představit. Jo. Vy jste vyhrál tu první lajnu, nebo ten díl, nebo tu sérii Likehouse. Takže to bylo jako hodně populární, se to jako vyhrál. Mezi mladou internetovou generací, to znamená, který sledujou a hltají informace z YouTube, Instagramu, TikToku, jste mimořádně populární. Máte statisíce příznivců. Co říkáte světu nás, to znamená divadlo, televize, možná ještě tištěný časopisy, pohrdáte, znáte? Tak jako já nejsem už úplně taky nejmladší. Já vím, já provokuju, ale tak je to takový strašně zajímavý svět. Já jsem svět. V tomhle jako vyrůstal, že? Takže já to sleduju, já to mám rád, mám úctu k těmhle těm lidem, respektuju je. Měl jsem možnost se setkat se spoustu už těmi lidmi díky tomu, co dělám a čím jsem si tam prošel. Takže já to jako respektuju a cením. Hele, a teď mě zajímá jako názor. Jo. My se tady bavíme o hercích a ženských, hned tomu přijdu. Jo. O těch ženských jsme trochu ujeli, protože já jsem si to vymyslel, oni mi nechtějí nic říct. Jo. No já nemám co, takže... Tadyhle Batěk já nemůžu. Na první já nemůžu. Pohled má co říct, ale nechce. Nemůžu, nesmím. Nesmí. Jablonský samozřejmě taky. Já bych rád něco řekl, nemůžu. Ale kecá, ale nemůže. Když jste chtěli tím poradit, tak se klidně ptejte, nebude. Ne, a teď by mě zajímalo, když jsme se tady bavili o herectví, jo, mladí lidi a divadlo, jo, mě to fakt jako zajímá. Já mám divadlo rád, akorát mě tam rozčul jedna věc, jo. Mně je 50 a když jdu do, nebo 53, teda jako 50 plus, jo, tak teď, a jdu do divadla třeba Vinohradského, tak jsem tam skoro nejmladší, jo, což mě teda trochu rozčul. Pak jsem byl v divadle Kalich. A tam jsem byl teda spolehlivě nejmladší. Jo. Byla to nějaká činohra o dvou hercích, hrála tam jako bezvadně vydra s Paulovou, ale jako byly tam lidi na 70. Proč? Já si myslím, že ta doba jde jako dopředu, že prostě ta mladší generace tohle to už vůbec nezajímá, že oni fakt koukají ten internet, co se jako děje, novinky, tohleto, hlavně všechno jde nahoru, kvalita filmů, kvalita videí, takže oni mají fakt výběr toho nejlepšího a... No právě, já bych teda tady nesouhlasil, že ten výběr je ohromnej, to je zahlcený internet a všechno. Ty mladí ani nemají čas na to zjišťovat, kde je co jiného, ale o té kvalitě bych velmi polemizoval. No jasný, tak je to potom, je toho naopak sleduje. Taková spousta, že ty mladí lidi se v tom div, jako to nestačí všechno sledovat, ale ta kvalita je bídná, většinou. Jo, já když nevím, na co míříte teďkon. Já jsem třeba se bavil i o těch filmech, že třeba i to jde nahoru, že třeba už fakt cením, i když jdu třeba se podívat do kina na nějaký film, tak všecko už to má úplně jiný level než dřív, takže...
Ale mluvíme o té technické řemeslné kvalitě. Jasný. A ta tvůrčí kvalita, to je otázka. Jo. No, to je možný, ale to jsou jako tisíce hodin. A víte, co já jsem když přemýšlel? Chtěl jsem se na to zeptat, ale možná je to blbá otázka. Jo. Já vydávám tištěný časopisy a oni už mi před 10 lety říkali, že já nevím, vydávám třeba časopis Sedmička, což je takový bulvár s televizním programem, a ty říkali, jo, hele, oni vám všichni ty čtenáři umřou. A pak to přestanete vydávat. Ale já musím říct, že po 10 letech se to nestalo. Ono těch čtenářů je ku podivu plus minus stejně. A část z nich samozřejmě umřela. Ale pravděpodobně ty další jako dostárly do generace, kdy si to kupujou. Takže to je furt jako stejný. Jo. Divadla jsou furt plný. Samozřejmě, tak já nevím, jestli to je tak, že i vaše generace jednoho dne dožije do věku, kdy si koupí tištěný časopis, začne chodit do divadla. Já myslím, že ta živá produkce se nedá nahradit úplně dokonale a stejně se k tomu lidi budou vracet a já si nemyslím, že to je úplně špatný, že jsou divadla, kam zase výrazně chodí mladí muži, ženy, mladí lidi a že to není tak špatný z mých zkušeností. Na druhou stranu, ale oni taky nejsou špatný, jo? Když se na to podíváte. Ne, určitě ne. Když se na to podíváte, jako jak teď čistě jako videotvůrce, jo, televizního jako manažera, tak jako jak to stříhají, jak to prostě dělají, jaký mají nápady, to prostě... Já si pamatuju, když jsme začínali, tak jsme točili prostě na obyčejný kamery nebo třeba na telefony a stříhali jsme si to sami a dneska už to je úplně jinde, jakože jsou fakt kvalitní, je to nasvětlený studia třeba takhle, máme přímo editory, který nám stříhají ty videa, takže jako už je to taky někde jinde. Ale já jsem chtěl ještě zmínit tu věc, že jak jsme se bavili o tom divadle, jak jste říkal, že na to chodí většinou starší lidi, tak právě jsem chtěl říct, že teď se tady objevili, že určitě budete znát 3 tygry. No, to jsou úžasný. A to jsem chtěl právě zmínit, že ty právě to udělali tak chytře, že dělají divadlo, ale míří to spíš i na tu mladší komunitu. Třeba mě samotného to baví, abych se tam klidně podívat, aby to nebylo v Ostravě. A to si myslím, že je jako dobrý krok pro to zasáhnout z největší publiku. To je opravdu svěží vítr, Štěpán Kozupa spol. A oni si to krásně právě propojili s tím YouTubem, že mají hrozně sledovanosti, teď mají i film, že jo, jsem koukal na Netflixu, takže jako mají to pěkně rozjetý. Já si myslím, že to je jeden z nejlepších jako herců, co tady jako máme. Jo, bez debaty, jako výborný. Já se musím jako říct, že jsem jako obdivovatel toho YouTubeového světa. Jo. Já se v tom hrozně rád jako vrtám. Jako obdivuju tu tvůrčí jako nadšení, jo, že tam toho obsahuje spousta. V televizi chodí spousta lidí a mají nějaký nápad, ale nikdo jim to nenatočí. Jo. Na tom YouTube si to jako natočí a jako obdivuju to, až možná někdy lituji, jsem tak starý. Jo. To právě to, že třeba spousta YouTuberů, co je dřív točila, teď už ne, už jsou starší, tak právě, já nevím, jestli budete znát pojem Gogo, jméno Gogo. Gogo, tanečnice Gogo. To byl šéf protidrogový centrály, Jirka Komorou si říkal Gogo, ještě nějaký další. To byla taková... Všichni jsme Gogo, nepřímíte se pořád mít, pánové. To jsou 4 vraždy, stačí Drahušku, to vy nemůžete znát. To znám taky, všecko. A to jsem chtěla právě zmínit, to byla ta éra, kdy byl Jirka Král, možná budete znát to jméno. Jasně. Právě ty první youtubeři úplně tady byli a ty právě vysvětlovali, že na tom YouTube je super, že oni mají úplně... že si můžou vymýšlet, co chtějí, ten content, že si můžou to, co je baví, to můžou točit, předávat těm lidem. A v té televizi to je tak, že máte nějaký scénář a musíte něco odvyprávět třeba a přímo podle nějakého děje, že tam je ten rozdíl mezi tím. Takže v tom je to jiný. Ale Soukup nemá žádný scénář. No, to je takový youtuber, dá se říct. No. Ale řídil jsem si youtubeový kanál Bez brzdy. Aha. Jo. Je to jako dobrý, natočil jsem 4 díly, já jsem se hrozně nudil na dovolený, jo. Trochu mě chyběla kamera, tak jsem šel bylo to ve Španělsku, šel jsem do místního elektroobchodu, koupil jsem si za 16 euro takový jako stojánek, kam jsem si dal jako telefon. A takovej port, myslím, stál 19 euro, který si do toho telefonu dal do toho místa, kde se nabíjí. A připnul jsem si to a začal jsem vyprávět o politice. Natočil jsem si to sám, pak jsem si to zastavil. Dal jsem to na YouTube a zajímavý je, že během jednoho dne na to koukalo 20 000 lidí, což bylo jako zajímavý. To je dobrý. Právě, že ten YouTube, jako já teda to nesleduju tak moc, ale mám pocit, že ta platforma pro ty tvůrce je taková docela nevděčná, protože musíte udělat strašnou spoustu jako těch, co vás sledujou, pak to začne snad jako něco zpátky vám nést. No. A když se vám to zase jak zastaví a ty uživatelé jako vás opustí nebo nemáte ten přírůstek dostatečný, tak se vám to zase zastaví a zase vám nejde nic. Jo? Je to taková platforma, že třeba jsou jiný platformy, jako třeba Spotify, že jo, kde prostě je to prý mnohem zajímavější. No, jsem se nudil taky a začal jsem dělat podcasty, to je zajímavý. Jako se hodně rozjel ty podcasty. To teď jako funguje dobře. Ne, tak každá generace přece přináší tvůrčí nadšení.
A generace jako mladých lidí teď přináší tvůrčí nadšení a tvoří prostě mimo tradiční média, což je jako bezvadný. A úplně nemám rád tu kritiku, když říká, no, to jsou, oni z toho vyrostou, kluci blázniví. Ne, to vůbec je jako... už naopak teďko. Naopak, když se jakoby tam objeví něco kvalitního, tak jako mám vždycky radost. Jo. Tam je spíš jako, že vždycky máte, že jo, když tam může vlastně jít každý, tak máte ohromnou spoustu toho obsahu a něco z toho je fajn, něco z toho je super. A to si vždycky říkám, jo, bezva, že to někdo takhle dává. Proto funguje třeba ten YouTube tak, že třeba když se vám povede přijít s něčím originálním, něčím, co prostě je fakt zajímavý, tak ten YouTube vám zase pomůže v tom, že on vám to propaguje to video, že on to vyskočí třeba na té hlavní stránce, když to má hodně sledovanosti třeba během týdne, tak vám to vyskočí do trendu a hnedka to vaše video je sdílenější a sdílenější, tak se to dostane k víc lidem. Když to video je nudný a nikoho to nebaví, nemá to sledovanost ze začátku, tak to není tolik podporovaný, takže takhle to funguje. Vlastně to tlačí ty tvůrce, aby co nejlíp prostě fungovaly a to, že... Krach mi přijde, že čím větší blbost někdy, tak je úplná hovadina. Tak to funguje teď třeba na tom TikToku, což si myslím, že ten TikTok bude asi budoucnost teďkon, což já jsem tomu tady dřív nevěřil, ale asi tak bude. Je to potom nejsledovanější platforma. Kolik úplně. Kolik tam máte těch sledovatelů? Teďkon přes 107 tisíc asi. 100 tisíc. No. Dobré. A už funguje termín TikToker, nebo ne? Jo, asi jo. No. A jako TikToker. Mi říká hromadě jako influencer, že jo. Ten, co prostě působí na sociálních sítích na všech různých. Ne, já jsem tady měl jako chlapíka, kterýho my sem přivedli, byl to úplně jako dezolát, teda úplně dezolát, říká si Koleso, to je TikToker, jo, úplně jako dezolát, přišel takový úplně jako zmatený, pak se chvilku... Tady, měli, jo. Tady byl to pořadu, byl no, jako hodně, chvilku se koncentroval, ale pak ho to přestalo bavit a myslím, že dokonce půlce pořadu nějak šel pryč a začal si hrát na telefonu, ne, to, tak, to urážím, ale bylo to jako zajímavé, má opravdu statisíce sledovatelů těma svýma hovadinama. Teďko byl vlastně v tom, že v té organizaci, kde se mlátí v kleci a oni měli boj s polštářem mezi sebou. A to je teda zajímavé. Koleso, jo. Ne, to je taky zajímavý, jo. To se přenáší přes internet a kdo se na to chce koukat, na tyhle ty zápasy polštářem a blbosti, kde se prostě perou dva neboxeři, tak to neumějí a perou se tam, tak si musíte koupit předplatný, jako abyste se na to mohl koukat. A oni se to koupí třeba jako 100 000 lidí, jo. Se na to koukat, jak se mlátí koleso s nějakým druhým oni to udělali chytře, chlapíkem protože... jako polštářem. A to na ty organizátoři jsou spokojení, že jo. Tak to je jasný, že jo. Oni to právě udělali chytře na to, protože oni založili organizaci přímo ne jako pro fightery nebo pro bojovníky, ale pro jako veřejně známí lidi většinou. Takže jsou proti sobě dva lidi, prostě, který ty lidi sledujou a teď se můžou podívat, jak se jdou mlátit spolu. No, takže to je jako extrémně sledovaný. No. Tak tady jsem asi trošku staromil, že nespíš než koleso mě baví kolečko třeba. No. To je mladý scenarista, který je jeden z mála těch mladých scenaristů, který opravdu jako myslím, že píšou fajn věc. Já jak dělám ten bulvár, to mě už je nádoba, baví, tak mě se jako baví, že teď rozešel s manželkou a vymýšlí si jako historky, proč od ní odešel, to zase baví mě, ten kolečko teda. No, to, tady ty věci mě právě většinou moc nebaví, takhle já to musím sledovat kvůli tomu, že si z toho většinou udělám srandu, ale jako tyhle ty bulváry, já nevím, proč to ty lidi čtou, nebo koho co zajímá, co je komu do toho, jako kdo je s kým a jak dlouho. A dnešní doba je taková. Dnešní doba je postavená hlavně na bizárních věcech. To, co je bizární, čím víc to je bizární a hloupý, tak tím větší to má sledovanost a to... To lidi a jde jako o to, jestli ten trend je dobrý. Ono se to přehoupne potom zase zpátky. Doufáme, až bude všechno bizární, tak zase se budou hledat ty normální věci. Myslím, že za našeho života už se to nezmění. To takhle jako bude. Já když se pojím v Americe, tak jaký samozřejmě baví drby o těch celebritách, s kým si začali, kde se opili, co udělali. A seriózní věci nikoho moc jako neberou, že jo. Tak seriózně, mě třeba bavilo, nebo vždycky mě bavilo to zákulisí prostě, jo, třeba prostě jako nějakého natáčení, nebo to se týká té práce. O té práci to většinou moc není, že jo, vždycky se napíše jenom prostě nějaký skandál, nebo kdo s kým a proč s kým už ne a tohle. No třeba o vás teď se nepsalo, že to točíte a pracujete a rozumíte tomu, ale psalo se, že brzo zkrachujete, protože prý jste si půjčil auto přes tu aplikaci, ale ale neskontroluje. Jo, to funguje tak na ty sdílený auta, koloběžky a tohle to. To, když se tam přihlásíte, odblokujete si teda tu věc, auto, koloběžku, kolo, tak musíte zkontrolovat, jakým je stavu. A když jim nenahlásíte, že má závadu, že ho někdo naboural, no tak jste ten poslední přihlášený a když to ten nahlásí ten po vás, no tak se bere, že jste to provedl vy a vy jste jim někde zmáčknul, souhlasím s podmínkama, oni vás zažalují a budou chtít ty prachy. Což prej se stalo? Jo, jak jste se to zvěděl? Jste to předevčírem upublikoval? Ne, mě ten bulvár vůbec nebaví. Já to nečtu. To jsem...
Předevčírem jsem to dával na storyčko. No, no. Ne, já to vůbec nečtu a nesleduju. Ano, nevím, jak se mi to stalo, já to fakt taky nechápu, jsem z toho takový ještě naštvaný, protože já jsem právě přišel k autu takhle, a teď jezdím tady, protože mám své v servisu auto, ještě sebe prodávat, takže jezdím tady v Praze také těma sdílenýma autama a přiběhnu k autu, prostě jsem ho neskontroloval, asi jsem spěchal, už to nepamatuju, to asi dva měsíce zpátky. Nastoupil jsem, jel jsem tak 3 minuty, vystoupil jsem, vypnul jsem to. A jel někdo po mně a nahlásil, že to auto bylo promáčklý z jedné strany. Tak no a byl, oni no. Jo, podle těch pravidel berou to, že ten předchozí takže, předtím, který to nahlásil, to naboura. No, takže jsem, takže mi za to místě teď mi přišla faktura 50 tisíc. No, že? No, to je výhoda těch sdílených aut. No. Mě to trochu vyděsilo ten váš příběh, protože já mám takhle hrozně sdílený kola. Jo. Já když přijedu do Ameriky, tak si zařídím tu jejich aplikaci. Jsem přijel do Paříže, tak jsem si zařídil tu aplikaci a děsně mě to baví a teď jsem zvědavý, kolik mi přijde. No, jako už teď to vždycky oběhnu třeba dvakrát a u toho fakt se podíváme ze spoda radši. A to funguje, či to v pohodě. Zkušenosti. No. Panové, je to blbý, asi jsem mluvil ze všech nejvíc, že jo? No já myslím, že to bylo akorát, to rozdělení. Jste tvůrce, ne, tady toho, takže... Tak se to veme, každopádně náš čas vypršel. Já vám hrozně děkuju za to, že jste přišli. Honza Svěcený, Petr Batěk a Petr Jablonský. My děkujeme. Děkujeme za pozvání.